Scania Unvi Urbis je dvoupatrový turistický autobus na zemní plyn. Jeho střecha je prosklená a odnímatelná. Do druhého patra se dostanete dvěma páry schodů. Jedny naleznete v přední části a druhé vzadu. Ve druhém patře je výška stropu pouze přibližně 175 cm, takže spousta lidí si nahoře musí sklonit hlavu. Převodovka pochází od firmy ZF. Konkrétně jde o ZF Ecolife. Double deckery byly dodány v roce 2020 a velkou zajímavostí je, že hned po pár měsících od dodání došlo k výměně informačních tabulí z klasických bůstek oranžových na bůstek bílé, nejspíš kvůli sjednocení s ostatními ostravskými autobusy. Dvoupatrové Scanie jsou nasazovány na linku 88 do ZOO a jezdí jen o víkendech a státních svátcích.